Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za měsíc listopad, trošku opožděně, no ještě ne úplně opožděně, ale vždycky většinou je to čím trošku dřív, tak tentokrát trošku později. A jsou to teda předposlední oblíbenci v tomhle roce, což je strašný, protože to úplně hrozně letí. A mám tady zase pár oblíbených věcí, které vám teda ukážu a jdeme na to. Jako první tady mám teda krém na ruce, mám tady dva krémy na ruce, tady to je ten první a je to od Essence 24 Hand Protection. Jo, tady tenhle ten, je to zimní edice z loňského roku a je to s vůní jahody v čokoládě, takže to voní úplně úžasně, prostě ta čokoláda je tam cítit. Ty jahody tam teda jako úplně necítím jako vůbec, ale fakt krásně voní, dobře hydratuje, vstřebává se poměrně rychle. A je to OK. A druhý krém, tady mám tady tenhle ten víceméně vzoreček. No je to vzoreček. Vzoreček od Lavery, tady tohleto. A je to teda s nějakým mandlovým a bambuckým máslem. A fakt jako tohle vůně mi nevadí. Přitom já nesáším takový ty květinový, takový ty bio vůně. Ale tohle voní zrovna tak jako příjemně, není to takový vtíravý úplně. Zato ten krém je vtíravý, dobře. A já mám po něm vždycky ráno tak krásně jemný ruce, když si ho dám večer, tak ráno fakt mám krásně hebký ruce. Voňavý už ne, ale když to nanesu, tak voní pěkně. A ten doporučuji, asi si koupím i plný balení od Lavery teda. Dál tady mám Deep Repair Balsam Conditioner od Sayosu. Je to tady tohleto. Ježiš, to tak nádherně voní, ale úplně božsky. Ty vlasy to nádherně provoní, prostě celý úplně, furt to z nich cítím. I třetí den, jako více méně, to z nich ještě pořád cítím. A ty vlasy se po něm dobře rozčesávají a jsou krásně jemný, ale sklí, takže ten můžu jen doporučit, fakt super. A je toho tam jako fakt hafo. Takže to bude na dlouho. Používám to místo kondicionéru většinou. A ono to vlastně jako je, no. Já myslím, že to je maska, to nevadí. Používám to teda v tom případě správně. Dál tady mám teda oblíbený... Oh, bože, krása. Je to... co to je? Sprcháč. Je to sprcháč od Yves Rocher. A je to z vůní brazilský kávy. Ježišmarja, abych se toho učuchala. To úžasně voní, krásně i... Mně přijde, že to teda docela jako i hydratuje, že fakt jako se cítím tak jako krásně krásně hydratovaná tady po tomhle sprcháči. Že on je takový fakt jako extrémně krémový, jako hustý, jo. A nádherně to voní a i ta pokožka potom pak krásně voní. I koupelna potom voní, prostě úžasná vůně na podzim, zimu. Mě prostě miluju kávu. Doporučuju, úžasný, teď to tam mají, myslím za 70 korun. Včera jsem na to koukala. Já tady mám můj oblíbený make-up od Affinitonu, který skvěle kryje, nedělá mi na ksichtě takovou divnou oranžádu, prostě přirozeně vypadá a není nějak moc mastnej a zároveň ani nějak mi přibude, že nevysušuje, no, ale pořád je matnej. Takže to všecko, co já jako požaduju, to se mi fakt líbí, kryje skvěle. Jo, mám ho na pleti a fakt jako vypadá přirozeně. A dobře se roztírá a prostě nejlepší make-up, co asi jako mám, používám asi nejradši. A teďka jako, no už dlouho jsem nepoužila jiný než tenhle, takže ten je best. Dál je zima už venku, i když je podzim. A tady tenhle čaj je úplně božský na tohle období. Prostě vůně karamelu, chuť karamelu a karamelu a smetany, je to příchuť a je to teda z rosmena od značky King's Crown a no prostě úžasný, když to pořádně osladím, tak je to takový krásný sladěčky karamel a ten teda já teďka fakt strašně ráda piju. Myslím, že se dá sehnat v rosmenovi za 30 korun, kolem 30 korun a je tam toho docela dost, jsou to takovýhle sáčky. Prostě mňam mňam. A úplně i z té krabičky to nádherně voní, já tady mám samý voňavý věci. A teď už jdeme teda od těch voňavých věcí pryč. A jsou tady poslední dvě věci a jako první je tady ta linka v Peru od NYC.
Já ho nejdřív strašně neměla ráda. Ona, jelikož jsem si vybrala hnědou místo černý, a najednou mi přijde, že kreslí černě. Což teda jako nevím jak to, ale prostě začala kreslit černě, mi přijde, že prostě čím dál tmavší. A už se mi docela líbí a docela se mi s ní začalo i dobře kreslit. No vidíte, to jako, no takhle na kameře to vypadá jako hnědá, ale když na to koukám, jako tak tam nic hnědýho jako nevidím. To je černá prostě. Nevím. Ale s tím penem se strašně krásně kreslí a neláme se, protože fakt jako tvrdý ten hrot. Takže se s ním krásně nakreslí tady ta špička na konci a best. A docela dlouho vydrží, co mi přijde. Nevím, jako když mi slzej oči a utřu to, tak se to jako smaže, jo, ale jinak přijde, že to vydrží. Dál tady mám poslední věc, co tu mám. Já dneska fakt hrozně drmolím nějak divně. Tak se omlouvám, nevím. tuška od Miss Sporty, tady to Mini Me. A je to takový fakt mrňavoučký, taková toštička mimrňavá, nevím, jestli to mají tady ty nějaký miniaturky, ještě jsem tam viděla něco takhle v malým podání. Je to teda černá tuška, takováhle je vysouvací, není teda ořezávací. A tu teda strašně ráda teďka používám na spodní víčko pod řasy. A aspoň to krásně zvýrazní oko. Taky je jako docela pěkně černá. No jako, tak když to tam vedle sebe, tak trošku ta světlejší vedle je, ale když to dám vyloženě samotný na oko, tak mě to přijde fakt černý. Ale takhle, jako kreslí dobře i měkká. Na waterline teda mi přijde, že nedrží. Koupila jsem si ho se záměrem teda na waterline a ne. Prostě to je takový světle šedý a stejně to je hned smazaný, takže já potřebuju najít nějakou slušnou tušku na waterline, která není gel, na gelový, jako gelový bázi. Něco takového, jak mám třeba tu od Avonu, ona sice krásně kreslí, ale já jak mám čočky, tak mně se to prostě na tom oku tak divně rozpustí a dělá mi to prostě na té čočce fleky a já to fakt nesnesu. Takže potřebuju nějakou tušku, která je klasická, třeba ořezávací, není gelová a dobře drží na waterline, to chci asi moc. Jo, tak když tak poradte. A to je teda z mých oblíbenců všechno za tenhle měsíc. Já doufám, že třeba něco vyzkoušíte, určitě doporučuji ten čaj na tohle roční období, je to úplně perfektní. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!